Čau, já jsem Synneček11 z Gamekeepers.cz a já vás vítám u třetího let's play na hru Emergency 5. V minulém díle jste viděli. To je velký požár, no ale měli bychom stejně pohnout. To už je hotový, jo. Tak jo. Tě, kdyby to těsně u ksichtu bouklo, to bylo super. Už 2100 bodů máme, nebo kreditů teda. Prveste, dobrý, pohoda. To, to už je trošku větší případ teda. Wow, tak to makej. Ty radši běž tadyhle pro tohohle z toho. On by to už nemusel vydržet. Ten jeden asi tam hold zůstane, to není takový problém. Skončili jsme tady u toho, že máme si vydělat zřejmě na další nějaký nástroje nebo další vozidla. Ovšem teda nemáme tady vůbec zobrazený který, což doufám, že se tam časem prostě nějak objeví, třeba až budeme mít nějaký počet bodů. A zatím tu nemáme teda ani žádný případ, takže já jsem to zkoušel, jsem si říkal, že to není nějaký problém, ale když to zrychlíme, tak ono to tam naskočí, no, takže pohoda. Tohle je prostě, že asi nemáme žádný body. A předpokládám, že se nám tady ty stroje časem prostě objeví. No, tak budeme doufat, ok, dobrý. Tak, co tady potřebujeme, co tady máme udělat? Počkej, jasný, doktor, a já tady nevidím, jo, to bude až tadyhle nahoře, že jo? Jo, tadyhle máme zraněnýho, ok, tak pošleme sem záchranku, nebo nejdřív tady pohotovostní vozidlo, ok, a pak pošleme tadyhle sanitku, dobrý, tak jo, a no, to je pohoda, ok. Tak fajn. A schválně se nám tam naskočí ještě zároveň nějaký další případ, protože i když ono ze začátku, než se to rozjede pořádně, tak je to zatím pohodička. OK, tak tady už jedou. To pohotovostní vozidlo by předpokládám mělo jet dost rychle. Oh, to jede rychle. Ona tady ta sanitka jede taky docela rychle, jo, ale tak to pohotovostní vozidlo jede přece jenom rychleji. OK, tak pohodička. Tadyhle umí předjíždět ostatní? Proč brzdíš? Jsi to měl prostě projet, ne? To by bylo v pohodě. To by bylo úplně nejlepší. No, dobře, no, nějak se tam snad dostane. Jinak pokud jste tuhle hru sami zkoušeli, tak asi pravděpodobně víte, že to je fakt špatně optimalizovaný. Takže pokud jsou tam záseky při tom pohybu, tak prostě já už s tím moc nic neudělám. Mohl bych ještě snížit grafiku na nízkou, ale nevím, jestli by to vůbec ještě pomohlo. Ono je to fakt špatně optimalizované. Ale přijde mi, že když se to hraje díl, že to je pak v pohodě, že se jakoby nějak tam načte kompletně ten svět a pak, že to je už v pohodě. Tak uvidíme, no. Třeba teďkon tam nemám. No, já jsem si vezme nejdřív tu tašku. Třeba teďkon tam nemáme moc vysoký žádný vyhlazování nebo něco takového, když se na to podíváte, tak by to chtělo vyhlazování, vy to možná na YouTube kvalitě nepoznáte, to nevím. Každopádně já to mám nastavení na střední nastavení a tam to zřejmě vyhlazování není. Tam není žádný ani pokročilý nastavení, tam prostě můžete zvolit, jestli nízký, střední, vysoký a ultra, nebo já nevím, jak takhle to tam je. Tak OK. Nic jiného se tady zatím neděje. Hej, oni tady mají dokonce jména. Simon Hoffman. A počkej, tam jsou dva lidi, to se jako jmenou stejně, nebo jak jako. Aha, to se asi nedovíme. A tenhle ten, jak se jmenuje? Nějak Niklas a Albrecht. Tak jo, tak ty si tady budou čekat dost dlouho, on to toho musí trošku ošetřit. A si mluvím, co znamená tohle, to tadyhle. To je jakože kolik je odolný vůči ohni nebo co, nebo kolik má odolnost vůči střele možná, nebo tohle vůči střele, nevím, něco takovýho. Je to možný, ok, tak počkáme. Možná, že se jim potom bude muset koupit i nějaký lepší jako oblečení těm, nebo nějaký cvičení a takovýhle věci, to se kupovalo ve 4, nevím, jestli to tady bude taky. Uvidíme. OK, tak, můžeme naložit tohle toho a s doktorem můžeme jít do auta. OK, běž do auta. Dobrý, OK. A tyhle, až ho naloží, tak ho taky dají do sanitky a bude to pohoda. No, ten je v pohodě, ten týpek. OK, můžete ho naložit do sanitky a bude to. Tak, super. Doktůrek už si jde. A kdo ví, co se tam zase stane. Nějaký extrémní výbuchy. Určitě. Kdo ví. Tady máme zoom i. Jo, tady máme zoom mapy i takhle, jo. Hustý. To je dobrý, že tam je. Já už myslím, že se tam nějak sekli nebo něco. Yes, okay. Tak to můžeš jít na základnu a sanitka pojede sama na základnu. Jo, to si nemusíme starat ani. OK, pohoda. No, jasný, no. Ok, počkej, že on spadl ze stromu při... Jo, aha, on spadl ze stromu tadyhle předtím asi, jakože. Ok, z tohohle možná. To teda nevím, co tam přesně dělal, ale to koukej, to nevím, tam jsou ani jablka, nic, ale to... Dobře, budeme ti věřit. Počkej, když dáme takhle, tak se dá ten
průřez s tím barákem nějak, to je asi jako, že se do něj dá jít normálně. Akorát to tam prostě, že zmizí ten barák, když to přiblížíme, to tam dělat jako nemuseli, ale tak okej, dobře. Tak fajn, tak za chvilku bude tam. Tak by nám tam měli naskočit nějaký body. Tak, jasný, jeď. Okej. Akorát pořád nechápu, proč tady nemáme nic jakože, co si můžeme koupit, to mě pořád tak nějak vrtá hlavu a říkám si, že to je dost divný, ale tak uvidíme no. Je možný, že to tam prostě naskočí. Tak, sanitka. Okej, už budeš tam. A ona nevjede dovnitř, ona zmizí předtím prostě. Zastaví a prdom, zmizí. Hele, konečně ono to tady už zmizí, jo, ono se to tady už objevilo. Cože tolik, tak to jsem rád, že to tam naskočí a už na strach, že tam bude nějaký problém s tím, dobrý. Tak to je fajn, to jsem rád. To jsem si oddychl. Tak, ok, takže pošleme tadyhle rychle hasiče. Okay. A tadyhle máme, co můžeš s tím koupit. SWAT Robot Transport Vehicle 2500. Water Tender 1500. Heavy Duty Tow Track 1500. Jo, to je asi jakože jeřáb možná. Možná. A 2500 Water Tender další. No tak kdo ví, co se tam pak bude dít jako za misi. Určitě tam bude mět někoho zatknout, když si máme koupit tohle, to je jasný. Tak kdyby začalo řet auto, to by bylo docela špatný, okej. Okay. Dobrý, vyskočte. Tak, no hlavně nezablokujte cestu autům, ale to jste nezablokovali naštěstí, takže pohoda. Okej, okay, no ty si vem třeba hasičák. Okej, okay, tak a ty můžeš jít tadyhle hasit. A tadyhle ten může jít chladit. A ještě další, ty můžeš taky si vzít hasičák a můžeš jít chladit potom tohle, nebo ten strom radši. Je dobrý, že oni i při tom, co si to berou, tak jim to můžeme dát. Proč jsi to nezapojil sem? Ty to máš blíž, ale tak OK, dobře. Jak myslíš? No a jasně, ještě mu vlezeš před to tadyhle ty. Že bys třeba to chladil? To by nebylo špatný, kdybys to opravdu udělal. Hele, ať nám neuhří tadyhle týpek. To jako je tak citlivý ten oheň, nebo je tak citlivý na ten oheň ten člověk, OK, dobře, tak jo, v pohodě. Nezabočíš doprava, která jako doleva pro tebe. Oh, Ashy Man, kampáně. Nebo něco takovýho, OK, dobrý, tak jo. Ještě auta. Tak pohoda. Tak, kdo ví, co se tam teď stane zase. Teď si moc to, počkej, body, my nemáme žádný body? Pořád? My jsme měli předtím nějaký body, ne? To je zvláštní. Jak to, že se nám to nedalo jako splněný tamto? A nedali se nám body. Cože? Běž do toho auta, ne? Tak sekl, ne? OK, tak to teda nevím. Každopádně hned tadyhle u toho potřebujeme záchranku. Takže pošleme pohotovostní vozidlo a pošleme ambulanci. Jasný. OK. Tak fajn. Nic, žádný body prej. To je fajn, to je super. Tak co tadyhle, no jakože, počkej, jak zkusíme si jen tak něco koupit, třeba to prostě půjde. Cože? Aha, tak oni se nám tam ty body prostě nezobrazujou. Z nějakého důvodu. My nevíme, kolik máme bodů, ale funguje to, koupili jsme si něco. Takže jsme měli 1500 bodů. No ale hlavně, že to funguje. OK, dobře, pohodě. Ale už je tady. Cože, ona tam záchranka přijela dřív? Kudy jela, tyjo? Oni to vzali úplně nějaký přes nějaký pole, ne? Nebo něco takového. Okej, vyvozíš, že to... Nemůžou oni ošetřovat třeba? To je škoda, že nemůžou ošetřovat. Třeba nějaký základní, jenom trošku lehký ošetření. To by mohli. To bylo, myslím, že v tom předchozím Emergency 4. Vím, že to pořád porovnávám, ale tak jako... Ale jo, je, Emergency 5 je fakt dobrý, jako jo. O hodně lepší než 2013, nebo 2012, nebo 2012, 13 DLC, nebo já nevím, jak už to bylo. Že to bylo takový, no jako nebylo to ono prostě. Tyjo, tak ten, to není moc dobře. Tak to bude muset trošku díl ošetřovat. Co tady ty lidi čumějí akorát? To jako tam nám moc nepomůžete takhle. Počkej, když si dáme se, mě zajímá, když dáme přiblížit, co to... Jo, to znamená HQ, jasně, to je značená základna, OK. Tak pohoda. Pohodička, pohoda, dokonce nám to ukazuje jakože sever je nahoru, kdybychom to jako náhodou nevěděli. Čirou náhodou, jakože když jsme nevěděli, kde je sever. Ale tak mohli by nám klidně dát víc případů teď na zároveň, to by jako nevadilo. Teda ono jako teoreticky. To znamená, že by se tam muselo dít víc věcí najednou, takže jako by chceme, aby se tam dělo víc věcí najednou. Takže vlastně jsme záškodníci města, teoreticky. Musíte se zachraňovat. Počkej, vy byste třeba mohli jít domů taky. O což je, jakmile dojedou domů, tak bude tam něco hořet někde. Je to dost pravděpodobný. Nebo nějaká nehoda nebo něco takového. Je to dost možný, hele, je to dost pravděpodobný. OK, ale mně se líbí, že tady je i to vydělávání na ty vozidla další, protože to je takový. Taký dobrý.
Není to jako peníze vyloženě, kredity prostě nějaký, jakože, ale tak jako fajn, prostě fajn. Protože my máme zatím jenom takový základní, prostě máme tady engineer's vehicle, prostě toho technika, technický vozidlo, policejní auto, jasný, jasný, no a tadyhle máme už aspoň, počkej, water tender jsme si vlastně už koupili, tak to pak můžeme pustit. Předpokládám, že water tender je asi, že má v sobě už vodní nádrže a tím pádem, když tam nejsou hydranty, že oni si to můžou zapojit do toho auta, myslím, že to je ono, asi jo. Ne, počkej, tohle jsme si koupili, tohle to jsme už měli, ne, tohle jsme měli a tohle jsme si koupili, počkej, cože, co se to, co, aha, tak to makejte, tak teďkon využijem, zkusíme využít to water tender, jen tak, ať to zjistíme, jak to s ním je, on je taky možný, že to má na sobě tu stříkačku, ale to asi ne, jo, má, tak to je libový, tak to je hodně libový. Vypadám to může uhasit, na to je totiž tohle auto úplně nejlepší, na tyhle ty věcičky. Jakože začalo hořet auto, no jasný. Tak to bude rovnou hasit, tak to je pohoda. Tohle auto je hodně důležitý mít, to jako to jsem hodně používal i ve čtyřce. OK, můžete naložit a to můžeš jít sem, no a podjedete. Ale stejně, jakmile oni ti zajeli, tak opravdu začal tam požár, to je schválně, to je úplně na schvál tam. Ale tak nevadí, aspoň otestujeme tam to auto. OK, na základnu jedou, hej počkej, tadyhle. Hej, tady nenechali Sulo nápis, ale Silo tam dali. Jakože aby to nebyl copyright, jakože aby, že nemají žádný oprávný na to použít její značku. OK, tak, jak to vypadá tadyhle? Kde se flákají ty hasiči? Kde se? Co tady děláte? Jeďte rychle, ne? Požár vozidla je totiž katastrofa. Tak to je docela jako špatný teďkon už. Já nechci říkat, ale mohlo by to bouchnout. Jakože docela katastrofální to začíná být. Ehem, a ta druhý auto by taky mohlo chytnout potom jako. Škoda ty oktávky. Je to škoda, no takže škoda oktávky. OK, hele, rychle, maky. Ty kráso. Co děláš? No dobrý, já už jsem se řekl, že jde jinam. Začíná si. O, dobrý. Tak jo. Fire has broken out, cause unknown. Put out all the fires and take care of any further damage. Co, tady nic nehoří, ne? Tady nic nehoří? Počkej. Jo, tady! To řeknu rovnou, ne? OK, tak pošlem tohle. To se mělo zvládnout. Tak, tadyhle ten maník to už asi. Ono bychom tam pak mohli poslat i tohle vozidlo, ale... Podíváme se, jestli se nemůžeme něco koupit, třeba aspoň tohle. Jo, můžem. A tohle? Ne, to ještě ne. OK. Doha je, ono začalo hořet i to druhý auto, no to není dobrý, to není vůbec dobrý. Tak pošleme sem rovnou dvě otovky. OK, pošlem to sem. Tak makej. Jsme to měli ochladit předtím. To je docela špatný, co? OK, až to uhasíš, jakmile to uhasíš, OK, tak teď makej, haš tohle. Has tohle, dobrý. Já už je tady? Už je tady skoro. OK, přijeli, dobrý. Tak makej, vem si hadici, ty si vem hasičák, ty si vem taky hasičák, OK. Ty běž hasit tohle, ty běž tohle chladit, ty běž taky hasit tohle, OK, pohoda. A auto odjede trošku stranou, aby nepřekáželo. A nebo ne, ale jo. Ale dobrý, tak to dáme takhle, aby tam auta nejezdili do toho ohně. My tam zatarasíme cestu takhle. OK, co tady? No, to bude v pohodě. Ne, já to nechtěl poslat tam. Ne, je zpátky. OK, dobrý. Pohoda, co tady? Už tam přijedou otávky. Je to uhašený? Je to uhašený. Dobrý, tak jo. Jeď. A ty můžeš naložit tohle. A ta druhá otávka může naložit tohle. Dobrý, a tadyhle. Au, tak to naštve, počkej, tak. Tak běžte. Dal jsem mu tadyhle, jo, dobrý. OK, běž do auta a pošlem sem sanitku. Zas někdo potřebuje pomoct, OK, dobrý, tak. Bylo to vlastně vozidlo a sanitka. Můžeme už koupit tohle? Ne. Kolik máme kredity, tu se prostě nedozvíme, ale tak to nevadí. Jo, nakládaj. What? Oni byli... Cože? I'm ready. Oni je naložili, oni jsou tady pořád? What?
Jako nějaký chybičky to teda zřejmě ještě má, já nechci posílat zase další sany, další otávky. Třeba pak zmizí, jakmile je odvezem, je to možný. To teda doufám. Protože jako ehem, anebo byly dvě v sobě ty auta záhadně. No to je super, to je hodně super. Je, no tak uvidíme. Uvidíme, no, ale tak ty bysme jako mohli už ošetřovat docela, jako nebylo by to špatný. OK, ošetřuj. Vy vystupte. A za tady smě cestu, to je pohoda. Vůbec nevadí ničemu. Že tam třebou třeba jezdit auta, to vůbec nevadí, no, to je pohoda. Tak co tady? Nemůžete domů? OK, a schválně, jestli se to splní už, jakmile tady odjedou tyhleti, protože je to zvláštní, je to velice zvláštní. Tadyhle mu trčí ty dveře, tak pohoda, no že jo, no, to odveze takhle. Tady tady mě můžou být na sobě ty dvoje auta, nebo já nevím, jak můžou zůstat tam, když je vezmou. To je pohoda, že jo. Ale jedno, 4 auta máme odvést, podle nich. Oni tam prostě jakože byli dvoje v sobě. Co teď? 2, no ještě pro 2 máme prostě zajet. Tak to jsem, s něčím takovým jsem se ještě nesetkal, oni tady prostě jsou jak podle nich ještě 2 auta další. Poraž jo, tak já jim to rovnou dám tam, ať se o ně nemusíme starat. Tak, cože group select, to jsem nechtěl. Tadyhle, tenhle. Tak ty naložíš to první auto. Tadada, tohle. A ta druhá otávka. Co tam děláš, co tam nacvičuješ, nemůžeš přece jít do protisměru. A to tadyhle, to druhý auto, yes, OK, sir. To už snad bude v pohodě. Tak co, jak to vypadá tadyhle? Je na tom v pohodě? Jo, oni už ho naložili samostatně, yes, OK. Tak sanitka by mohla popojet trošku a... Tak, teď ho naložíte. Naložte ho. Co tam dělá? To se tam mohla zastavit tak, jak jsi byla, ale tak OK. No, teď auto zase tady. A to bude v pohodě. Cože, jak jdete? OK, dobře, já vám do toho nebudu kecat, radši už. Cože? OK. Běžte tam, ne? Tak, na základnu, OK. No, tam ti už odjedu samostatně. OK, jo, dobrý, pohoda. Jo, dobrý, OK. Tak, tadyhle... Schválně, ty otávky, to jsem zvědavý, jak to teďkon dopadne tady. Jestli tam se objeví zase nějaký auta pod nima, nebo něco takovýho, tak už nechápu. To bych to už fakt nechápal. OK, dobře. Tak, vezměte. Tak schválně. Jsem zvědav. A jasný. Tam připravuje nějak. No, pohoda, bere. No. A schválně. Zdá se, že už tam nejsou. Jestli se tam zase neobjeví, tak by to měla být pohoda. Ještě tohle auto. Jo, pohoda. Zdá se, že jo, snad jo. OK, tak budeme vám věřit. Tak to by se nám mohlo splnit už, konečně. To vypadlo světlo, cože? To jako vypadlo světlo a to sklo přežilo, OK, dobře, jako. Proč ne? No, možná to bylo plexisklo třeba, tak to přežilo jakože. OK, dobře. Super. Tak pošleme tohle, Water Tender. A rovnou můžeme poslat, poslali jsme to? Neposlali, Water Tender říkám, pošlem! Dobrý. A teď normální. Ještě jedny radši, ty pošlem sem. OK, pro jistotu. A možná už můžeme koupit další Water Tender, ještě ne? Ale brzo budeme moct, až tady odvezou tam ty odtavovky, ty vraky, tak už by to měla být pohodička. A tady se potkali. Hasiči se potkali tady s těma odtavovkama. Tak, jasný. Ale vlastně, ten odvoz těch aut je vymakanější o dost než V4, protože V4 tam prostě byla jenom plachta. Tam nebylo ani určitý auto jako na tom. Takže jako je to vymakanější, to je zase fakt, no, to se zase musí nechat. Si se tam třeba jdou trošku špatně tam ty, jak to nakládá, ale to je pohoda. OK, plus 5 je dobrý. Tak, teď už by se to možná dalo koupit. Pořád ne? OK, dobře. No, tak ten požár té budovy, ten není úplně v pohodě. Ale tady není moc, co by mohlo chytnout, no, ty stromy můžou chytnout.
OK, tak jo. Aste. Dobrý. Cože? Další? No to je super, to je super. Vy jste třeba si to vzali? Vezměte si prostě hadice a pak začněte hasit a bude to pohoda. OK, co tady? Co se tady děje? Další požár velký. Kde to hoří? Jo, tady! Tak sem pošlem, já bych sem rád poslal, nemůžem si koupit tohle, že jo? Nemůžem, já bych tam rád poslal tamto, ale to nemám, to mám jenom jedno právě. Pošlem tady tohle, no. Pak zkusíme někdy jen tak ze strany to historický. Pak zjistíme, že tam něco není a že tam něco chybí a bude to zvoraný kvůli tomu. Bych radši neriskoval. OK. Jo, na druhou stranu, co? Ne, na tuhle stranu. OK, OK, pohoda. Co? To už jste to splnili? Tak jo. Proč ne, že jo? Tak dobrý, tak vy můžete, jo tady byl ještě další hasič, okay. Vlastně to jsme nemuseli ani poslat tohle auto, no to nevadí. Tak jo. Běž do auta, běž do auta. A ty běž taky do auta. Tak, pohoda. Tohle auto už tady jede. Jo, to úplně uhání za tím požárem. Už tam za chvilku bude, možná. Tak, super. Je, OK. Tak rychle pošleme, kde pak jste, kde pak je ten zraněný tady. Tak. OK, pohotovostní vozidlo, sanitka. A tadyhle. Tak vyskočte si a teďkon rychle. Tadyhle hadice. Hadice říkám. Jako někdy udělají úplně něco jiného než přesně co chci. To bere to tlačítko třeba úplně jinak nějak nebo já nevím. Tak pak budete hasit. A ty si vemi, prosím tě, hasičák a běž chladit. OK. Radši, kdyby to náhodou začalo hořet. Nebo teda naopak, aby to nezačalo hořet právě. Tak, a tadyhle to hasičské auto může už odjet. Blokuješ cestu akorát. OK. Tak, tadyhle sanitka už nám dojela, teda kecám, sanitka nám dojela tady. OK. Tak, vyskoč, OK. Tak, dobrý. Tak, může se už koupit tohle? Jo, tohle asi ne, už ještě co. No, kdo ví, kolik máme bodů. Nikdo neví. Ale teď moc bodů mít nebudeme. To asi ne, počkej, to se tady splnilo tohle už, jo. Tak jo? Jako já nejsem proti, jo? Tak můžete jít zase do auta zpátky. OK. Tři běžte do auta. OK. Co tadyhle? A super. Tak to můžete rovnou vyjet tady, tak to rovnou můžete jet tam a bude to. Aspoň tam budete za chvilku. Ono je to stejně blízko základny, ale tak jako. Když už, tak už. Tak jak to vypadá tadyhle asi s tím zraněným? A to bude za chvilku, tak to bude ošetřený, zatím se postaráme o ten požár tady. Tady budou za chvilinku, jestli tam nejsou nějaký složitý křižovatky. Jo, už jsou tady, už jsou v té ulici ty hasiči. Kdo ví, jak to začalo hořet, počkej, to by tam možná mohlo být napsaný. Neznámý. Je to neznámý prostě, neznámý požár. Super. Nikdo neví, jak to vzniklo, ten požár. Já oni vlastně mají teď v danou kladici, takže nemusí nic řešit. Prostě běžte hasit, nemusíte nic skladit, to zvládnete bez toho. OK. Ono snad nic nechytne jinak. Počkej, kde, kam šel ten, jo, tenhle ten šel sem, jo. OK, tak nevím, jestli tam dosáhne ta hadice, ale třeba jo. Tak, pohoda. Tadyhle. Mohli byste ho už naložit, jo, oni už ho samostatně nakládají zase, OK, tak to je pohodička a můžete ho, tak, třeba si to už můžeme koupit, můžem, hustý, tak to je dobrý, tak ale ještě musíme asi splnit všechny ty případy, co tu máme rozdělaný, ale tak to bude za chvilinku, tak to je dobrý, takže už máme koupený všechno, co máme mít koupený, tak to je dobrý, OK, tak můžeš jít na základnu, no, co ty, nebo co vy tady, už jaký hotovo, tak jo, tak běžte. A tenhle ten taky může jít do auta, jasný. Jo, já už jsem se řekl, že tam je další, případ nějaký, to by teď nebylo potřeba moc jako. No, to se běžně ovlivňuje takhle, jestli tam budou případy nebo ne, no, to je pohoda. OK. Počkej, se stavte tadyhle, ještě tenhle ten ještě chce taky. To by jako taky se rád dostal domů. Tak, pohoda. Naskoč si. A odejďte si do základny. Dobrý, tak. Ještě odjede tahle sanitka a bude to pohodička, tak já to zrychlím.
Tak musíme čekat. Tak a bude to. Tak a ty hasiči, ty tam budou za chvilinku taky. Jo, ty jsou tadyhle, se tam za chvilku taky dostanou. Tadadam a skočí tam další mise. Myslím, že. Že jo? Myslím, že jo. Ou, bagger, uvidí, co se tam stane zase. Kope, všechno zatím jde podle plánu, zdá se. Všechno zatím jde v pohodě. Cože? Aha. Super. Jaká jakože bomba? Aha. Tak to jsem nečekal. OK, dobře. A digger operator has come across a bomb from the Second World War. Aha. Bomb exploded, causing considerable damage to the construction site and all the surrounding area, injuring a number of people. Fires have also broken out. Explosion unearthed a second bomb. You'll need to defuse it as quickly as you can. Put out the fires and rescue the casualties before things take a turn for the worse. No to je super, tak to pošlem asi tohle, ne? Ten předpokládám, že to umí se dostat od toho, ne? Čej, diffuse, aha, vy, smart robot, aha, to jsem nemusel tohle posílat, no to už je jedno. Smart robot. Tak to pošlem. Jo, tak to je smart robot nějaký, aha. Tak to potom jo. No, to docela bychom mohli rychle. Water tender, ok, pošlem dva prostě, hotovo. A pošleme zároveň doktory. Jo, oni přijdou asi odsaď, jo. Tak tenhle ten teda tady je tak nějak zbytečně. Tak můžeš jít zase domů v podstatě, ale necháme tě tady radši. Prozatím. A pošleme rychle doktory taky. Ty necháme třeba zatím tady stranou. Jasný. Makej, makej. OK, cáš. Ten robot, hej, ten robot ten je hustý teda. Tak to jsem nečekal, že tady bude. O, robotem se to pokusej prostě. Kam kudy jede, nemohl to vzít tudy prostě. Jo, on tady musí po té cestě, aha. Jo, on prodal skrz plot, pohoda. Tak rychle, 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 haste. Tak haste. OK, a... No, to je špatný. To jo, no, tak to byste měli. Tak doufáme, že jsou tyhle ty kleště tady v těch autech i zároveň. Něco mi říká, že ne. Aha. Dobrý, musíme tam poslat ještě kvůli tomu tohleto auto, hm? Tak to makejte. Jo, tak už jsem se lekl, že to má bouchnout, ale to je jenom, že to... Dělej, ono to bouchne, ono to bouchne. Oh, ty krásno, já jsem si tak neuvědomil. Ty krásno, tak to je teda hodně. OK, OK, jasný, no. Tak, ono za chvilku přijede tamto hasičský vozidlo další, ten... A ten robot je kde? Ten už to udělal jako? Jo, ten už to udělal, dobrý. Tak můžeš jít zpátky do toho auta, OK. No jasně, no jasně, no jasný, chápu. OK, tak ty se postaráš o tohle a ty se postaráš o tohle. OK, tak. Tak doktor, doktor půjde. Jeden pro tohle toho. A pro to, ej, pro tohle říkám, OK, pro tohle. Další doktor půjde. Třeba pro tohle. A ještě další doktor, ten půjde tamhle pro nějakýho z těch aut, až tam budou. Tak prostě zatím pojď sem. No dobře, pak počkáme, OK, až si to vyvezmeš, to nářadíčko. A zatím pojď sem. OK, a pošlem zároveň sanitky ještě. Dobrý, pošlem sanitky. OK. Tak, už, tak makej. Dobrý. Pohoda. Tak snad jsou v pohodě tam ty z těch aut. Budem doufat. Tak tyhle ti by neměli být až tak v, jako v nesnázích, ty co jsou tadyhle u toho, no i když kdo ví zase u výbuchu, no. Tak jak jsou na tom ty v těch autech, ty jo. Ten výbuch to udělal docela hodně, ty jo. Tak co, jak to to, jak to vypadá? No, tak ten je v pohodě. Nebo ta je v pohodě teda. Tak to je hodně v pohodě. Jsem čekal, že na tom, tak tyhle ty jsou na tom hodně už teda, ty co byly u toho výbuchu. Ale pojď to tu zkontroluji ještě.
No, za chvilku bude ošetřený, OK, nebo ošetřená teda. A tadyhle ty auta pošlem tadyhle stranou. Ať to tady nepřekáží a pošlem sanitku sem. No, zase jsem nechtěl, aby tam jeli tyhle ty auta, zase jako to tam nemusí jet tyhle auta zrovna. Tak jeď, ne? Na co čeká? Někdy prostě ty klikání třeba nefungují v té hře, mi přijde. OK, tak rychle ošetřuji tohle. OK, OK. Počkej, tam ještě hoří? Cože, já jsem si to vůbec nějak nevšiml. Jsi děláš srandu? Jak je možný, že jsem si to nevšiml? No tak to je teda hodně špatný. A tam jsou další zraněný? Aha. Proč jsem si to nevšiml? Na co čeká? Někdy fakt nechápu, na co čeká, ale tak to teda fakt jsem nevychytal. Na co čeká? Jsem fakt nečekal. Jo, tadyhle ta budova ještě nehoří, taky chlaď. Dělej. Tak to je špatný. Tak to je hodně špatný. Vystupte, jo, tam nikdo není, OK. Dobrý, tak. Vem si hadici. Klaď tenhle barák. Tak. A tadyhle ten druhý hasič, někde by měl být druhý hasič, ne? No tadyhle jsou hasiči. Tak ty si vezmi tohle. Můžeš hasit třeba tohle. No jasně. Co? Jaký že nemůže najít? Musí najít přece, ty tadyhle jsou normálně v pohodě. No, já si myslím. OK. No, OK, jsem řekl já, ale. OK. Dobrý, pohoda to bude. No, to si nějak dopadne, OK. Tak, tady můžu odvést, já jsem úplně nám na to zapomněl nějak, tak to je docela špatný teda. To je trošku horší případ, než jsem teda myslel, já jsem si to baráku prostě nevšiml celkově. A tady jsou ještě, aha. Tady jsou ještě lidi. Rychle. Zvedněte tadyhle ty sutiny a pošleme doktory. Tak doktor půjde sem. Jeden. Říkám, že půjde sem. OK. A druhý doktor půjde sem. Tak, pohoda, snad pohoda. Tak, ty to můžeš odnést tadyhle někam stranou. No, třeba tadyhle. Chceš to odnést? Dobrý, konečně, ty. Oni fakt někdy čekají půl hodiny, jestli něco stane. Tak, a ty to taky odnes. OK, tadyhle. Jak je na tom? Je v pohodě? No to doufám. Tak, OK, jo, náklady do sanitky, dobrý. Tak, teď pošlem další sanitku nějak sem. Třeba no, a tohle to můžeme poslat na základnu. No, ale já jsem řekl, že tady pojede do háje už. Musím držet dlouho to tlačítko, aby to vůbec něco udělalo. Jak je na tom? No, tak jako je to. OK, radši běž tady, tadyhle se podívat na toho druhého ještě. OK, ještě pošleme vlastně tadyhle. Jo, tou track. Tak pošlem sem. Ačka, to old damage, jasný, take all. Jo, to je v pohodě, to by mělo být v pohodě, no. Tady akorát ještě hoří tohle, což by asi jako měli uhasit z téhle strany. Takže vybereme tohle auto a pojedem sem. Tak a ty pojedeš, sem. OK a... No a tadyhle to nemusíte už, no, jako chladit byste to možná mohli tu budovu, tak chladit tuhle budovu pro změnu, ale aby zase nezačala zpátky hoře, prostě musíme počkat a oni nějak se, časem se tam dostanou. No a tadyhle ten si vezme hasičák a potom půjde hasit třeba tohle. OK, v pohodě. Tak dobrý. Doktoři ošetřujou a tahle ta sanitka by docela jako mohla už zase odvést někoho. Počkej, tak ty půjdeš pro... No, půjdeš sem a tam ty dva bychom mohli taky odvést jako docela. Takže tadyhle ta sanitka pojede až sem, jestli se to sem dostane. A pošleme ještě jednu sanitku, co máme volnou. Tu pošlem někam sem, OK. A bude to dobrý. Snad to bude dobrý, OK. Tak vy vlastně můžete už odvést tohle. Taky hasiči se tam flákají. Tak se vezměte hasičáky. No jasně, to mě zajímá hrozně. Vezměte si hasičáky, ne? A běžte tam na to. Že byste třeba odvezli tohle, vlastně to by taky nebylo špatný. Tak jo, radši vezměte tohle, to bude lepší. OK. Tak a tadyhle, no to bude v pohodě. OK, OK, tak tadyhle to musíte nějak uhasit ještě a bude to dobrý.
Jasný, něco se nám splnilo. Nevím přesně co, ale OK. Jo, oni odjedou sami samostatně, OK, tak. Můžeš jít hasit. A tadyhle ještě jsou nějaký... Počkej, tak ještě běž hasit tadyhle. OK, a tadyhle taky. Hasit. Aha, nemůže to tam připojit, OK, dobrý, tak vezmeme. Vezmeme tadyhle hasičák a běž hasit hasičákem. No, taky si vezmi hasičák. Ty si vezmi taky hasičák a s tím hasičákem půjdeš ještě hasit. A ty půjdeš s tím hasičákem taky hasit a bude to. OK. Tak tohle může je taky domů vlastně. Cože? To projítlo skrz to? What? Ty to defuzli už. Aha. Tak to je super. Tak to makejte, tadyhle je auto, tak rychle. Tak to je docela už hodně špatný teda. Tak rychle běž hasit, ale to už, to by mohli uhasit rychle docela. Tak to teda jsem nečekal, že se ještě stane tadyhle. Jasný, a hoří tam ještě někde něco? Už skoro ne. Tak musíme poslat, jo tadyhle musíme s těma sanitkama odvést tyhle ty, OK. Tak tadyhle ta sanitka odveze tohle. Tohle, OK. Tak tohle sanitka může jet sem ještě. Jak to má blíž. OK, a tadyhle jak to vypadá ještě. Máme ještě volnou sanitku, už ne? Nemáme volnou sanitku, tak kde se fláka tam ta sanitka? Jo, tak teď už máme volnou. Hele, achievement. Bomb happy in Munich. Nebo jak se to čte, to město. OK, tak tadyhle, dobrý, vyskočte a... naložte, tam se ještě jeden doktor fláká, koukám. To jako chladíš, nebo co děláš přesně? Asi... takže už stačí jenom odvést všechny. Počkej, free... all the people from the building? Kde? Kde, jaký lidi? Tak to je docela špatný, počkej. Tak víte co? Radši pošleme tohle auto sem k ono, asi tam v té budově jsou lidi, co? Oh, aha. Něco mi říká, že budeme potřebovat tohle. Určitě jo, to prostě pošlem sem, budeme možná muset tohle nějak zvednout, tak to nevím, jestli tam ty lidi přežili teda. Jsem tam to trošičku jako nějak jako... to jsem trošku nedomyslel. Nevadí. Tak. Zkusíme. Jo, to jsem teda nechtěl, ale zkusíme tadyhle za toho hasiče třeba se vybavit sekirou, jestli se nemůže dostat dovnitř. Potom, a to by možná mohl. Nebo ne? Možná taky ne. Uvidíme no, uvidíme. Tak jak to vypadá tadyhle? Jedna sanitka by měla být už volná, ne? Jo, dobrý, OK. Tak, neste, jasný. A za chvilku by mohl přijet už ten jeřáb, ten bude za chvilku tady, jestli to je jeřáb teda. Myslím, že jo, že to je jeřáb, jo. Tady. OK, tak zkus, jestli může něco zvednout teda. Protože zase na druhou stranu k čemu by jenom byl, že jo, tadyhle. Takže to tady musí nějak být jako k něčem. Tadyhle je free all the people from the building. Buildings, dokonce. No, tak to teda teďko nevím. OK. Tak ještě vy se postaríte o tohle. A o tohle se už vykašli. Teď musíme... tadyhle nejde nic zvednout vůbec. Ale musí tam být někde něco, co by šlo zvednout. Jako nikde už nic poškozeného není. Tady jako... teda poškozený jako poškozený, myslel jsem hořícího teda. Tak možná musíme... a tady ani nevidím žádný lidi. Nikde. Tak zkusíme sem poslat ještě tohle. No zkusíme. Možná potřebujeme tohle no, jakože aby se tam zvedli hasiči nahoru někam. Tak uvidíme. Vím, každopádně můžete tohle odvést. A já jsem si předtím říkal, kde je ten hasič s tou sekirou. Tady. Že by třeba zničil ty dveře, že jo? Ale zřejmě asi teda ne, nějaký jiný dveře tady nejsou třeba, který by mohl zničit. Nevypadá to. A tadyhle není nic, co by šlo jako... a ten jeřáb, ten musí k něčemu být přece.
už asi vím, kde ty lidi, oni nemysleli totiž vůbec lidi tady, ale myslejí lidi v tom baráku, tom, kde byl, kde tam hořelo předtím, což teda teď úplně nevím, kde je, ale mělo být u toho být ještě hasičský auto, předpokládám. Tadyhle. Oni myslejí, jasný, oni myslejí tady, kdyby to řekli rovnou, ach jo, to bude předpokládám potřeba tadyhle poslat tohle. Ne? Čeká, tak tadyhle. Tak možná z druhé strany, těžko říct, ale je tam takový odznáček, tak teď nevím, jestli na to teda, že by jeřáb, to mi přijde divný, ale tak jako možný je všechno, protože zas k čemu by nám ten jeřáb jinak byl, když jsme ho tady zatím vlastně nevyužili, yes. Takže leda, že by tak, no, ale to mi taky přijde divný, tak možná tam musí být nějaký hasič v tom autě třeba, nebo já nevím, no každopádně tadyhle musí být. Tak jakože tu bombu nějak zvednout, nebo já nevím. Možná, že aby dostali ven z toho baráku potom. A nebo zkusíme teda ještě jinak, zkusíme, že bychom poslali hasiče se sekirou. Což je, kde? Kde je hasič se sekirou? To je on? Nevím, jestli to je on. No tak asi ne. Jo, tenhle má sekiru, OK. Tak zkusíme tohodle z toho, že by tam třeba šel nějak. Jo, konečně. Sláva. Ten se tam záhadně nějak dostane, dobrý. Tak tam projdi, prosím tě, už konečně. Ach jo, to není možný, to není možný. Tak a kde je, ale kde je? To nějak složitě obchází určitě. Ani nevím, kde teďkon je. Jsme tam mohli přijet blíž tím autem třeba. Jo, už jde, tadyhle. OK, tak tam pošlem ještě něco za ním. Nevím, jestli budu potřebovat ošetřit, ale myslím si, že ne, protože tadyhle je jakože ošetřit všechny ty lidi a tak. A šest, ale nevím, proč se neotevřou sami teda, ale tak OK. Běž tam, ale ty to zvládneš. Tak kudy tudy, OK. Tak, rozbij dveře. Jasný. To bude, už to bude. Oni mají klíče asi zřejmě. Tohle je profi zámečník prostě. Úplně profi. To je docela dlouho trvá, než zničí ty dveře. Oh, to je všechno jo? OK. Tako? A medal no. Teda bronze medal. No já vím no, úplně jsme to neudělali dobře možná, ale tak jako aspoň bronzová, teda oproti těm ostatním, který jsme udělali na zlatý, tak to nebylo tak dobrý, ale tak jako nevadí. Potřebovali jsme jenom 35 tisíc bodů a mohli jsme za to, ono nám, to je asi tím, že jsme na tom, že nám to trvalo hrozně dlouho, protože já jsem i časem asi odstřihnul toho, ale dlouho jsem zjišťoval, jen na co teda máme použít to, aby jsme dostali ty lidi pryč, možná, že si to někdy zkusím tuhle misi znovu a udělat to rychle, aby to bylo na zlatý dohraný, no, ale to když tak, zas někdy jindy. Já se s vámi už ale rozloučím pro ten let's play, pokud se vám tohleto video líbilo, nebo víte co, ještě dáme continue, protože continue musím dát stejně, tak ať víme, co se tady bude mít dělat dalšího. Jasný. Asi se má zase něco odemknout, to tady ještě není vidět, co, ale tak to nám tam naskočí potom. Tak to se dozvíme v příštím díle. Dobře, ale já se s váma rozloučím už pro tenhle let's play, teda pokud vám tohleto video líbilo, odhoďte video lajkem. Pokud chcete být informovaný o dalších videích z kanálu Gamekeeper.cz, tak dejte odběr nebo subscribe. Já se na vás budu těšit u dalších videích. Pokud chcete i další videa z této hry, tak dejte like a já se na vás budu těšit a v popisku videa máte taky Facebook stránku. Tam se dozvíte o nových videích, nových dílech, nových nějakých herních livestreamech a herních srazech a já se na vás budu těšit. Loučím se a čau.